Ahoj děti. Probíráme stranu 42, je nadepsaná C12 a už jsme u třetího cvičení. Pojďme si přečíst zadání. Trošku náročnější. Prohlížej a vybarvy podle osy. Jo, tak tady vidím čtvercovou síť, osu, no, raději podle animace na začátku. Tak osa a na pravou i na levou stranu čtvercová síť. Teď mám tady takové zadání Č tří červených čtverečků. A vybarvit podle osy znamená jakoby přehnout podle té čáry a obtisknout na druhou stranu. Takže tohle políčko se obtisklo sem, tohle políčko se obtisklo sem a tohle se obtisklo sem. No a vzniknul z toho takový hezký klobouk. Tak tohle to je první a teď ještě se podíváme na jednu. Hele, leží cíl. Tak, jak to bude vypadat? Tohle políčko se obtiskne sem, tohle to políčko sem a teďka tohle to vzdálenější od osy až sem a tohle 1, 2, 3, 1, 2, 3. Takhle, tak zase jiný klobouk. No a zkontrolujeme to, ano, tím překlopením a obtisknutím. Tak zastavím, teď si to zkusím já. Tohle políčko se obtiskne sem, tohle políčko sem, tohle je dvě políčka od osy, tak musí dvě políčka od osy být i na druhou stranu. Tak mám ten klobouk. Tady to leží cíl. Tohle políčko sem, tohle políčko sem, tohle je dvě políčka od osy, takže 1, 2. A tohle je 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3. Tak a mám ten větší klobouk. To byla ukázka a teďka ty dvě další cvičení zkuste samostatně. Přerušte si video, no a potom to uděláme zase společně, nebojte. Tak, jste ohýbili, jo, Zkusíme další. Tak tohle políčko se mě obtiskne podle osy sem. Jeden, dva, jeden, dva, sem. A tohle tady je jedno prázdné, tak to jedno prázdné musí zůstat tady. Tak, takové C dolů. No, tady jsou jeden, dva, tři, takže jeden, dva, tři. A jedno takhle nahoru, tam na konci. Tady musí dvě zůstat volná, takže ty, tato dvě volná a takhle. Tak, zpátky na animaci. Tam jsme skončili tady v prostředku, tenhle ten klobouk. Tak a teď se podíváme na tohle. Tak jak to bude dělat tady? Jo, stejně jako my. Tohle políčko sem, tohle políčko se obtiskne sem a teďka tady mezera, jedna, jedna a tady sem. Jo, stejné C. -čko. Ano, kontrola. A ještě poslední. Tak, jak to dělali oni? Jako my začali tady ze spoda. Tady jeden, tohle to políčko sem. A ještě tady. A potom přidají tady nahoru. A je to takové velké C, ale otočené nahoru. Výborně. Tak ještě se asi podíváme. Ne, ne, ne nejdříve to zkontrolujeme. Tak a teď se asi podíváme na všechna řešení. Ano. Tak se na to podívejte a takhle je to správně, takhle je to vybarvené podle osy. Máte to také tak? Kdyby malinko, ne, nebojte, ještě se k tomu vrátíme a určitě, určitě se to naučíte.